Dobrý, vítám vás u čtvrtého dílu naší nekonečné série a právě zapadá slunce, takže já se jdu vyspat a ještě než jsem odjel na Korziku, tak jsem hodně hrál za kamerou. Vlastně jsem teďka byl v pekle, tam jsem si zatěžil, jak když vám můžu ukázat, že mám nedr věci tady, jsem zatěžil nějaký quartz bloky, nějaký glowstony a ještě něco máme, jsem malinko tady ještě objel příšery, to mám objel asi pár zombíků, když lidně došlo jídlo, no. Tady mám nějaký, tak se vyspíme teďka. No a v tomhle díle si zkusíme tam chytit nějaký ty krávy a potom si zkusíme i ten opuštěný dům, který jsme minule viděli, že je někde tady poblíž branch miningu, tamhle vzadu za wheat farmou. Jak jsme viděli minule ten opuštěný důl, právě kvůli tomu bugu, kdy jsme stavili tu wheat farmu, no. Tak jo, tady sklidíme ještě sugarcany. Hop. Hop. Tak jo, dobrý. Jsme měli. Tu si uklidíme, až tady se bude hodit. Tak jo. A půjdeme tam chytit nějaký ty krávy, já doufám, že mám nějaký obilí, když ne, tak tady jsou. Když bych neměl, tak si jenom tak počkám za kamerou, že mi říká ve výtvarně něco roste, takže si počkám za kamerou. Ha, jedno. A budu potřeba plotky, budu potřeba hodně plotů. Co asi uděláme nejdřív, že si postavíme výběh pro ty krávy vůbec. Dřevo. A to jedno stačí. No, ještě na branku, aby jsme měli dvě. A tady to můžu opracovat, tak jo. Hop. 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 Pro ty 32, tak si ještě doděláme pár. To se nikomu nic nestane. Hop. A jedna tyčka nám zbyla. Klidně tyč. Čeká, ještě vlastně budu potřeba, že ještě dvě dřeva takhle a na tyčku, aby jsme měli na potek. Tak jo, hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Tak jo, hop. A branku. Musím jenom jedna tyčka byla, tak jo. A tak. Stavíme nějaký výběh jednoduchý, nebo je to něco složitýho, časem tam potom dodělám, že pod tím bude láva a oni budou pát do lávy, takže budu mít rovnou i maso pečený, ale teďka letím nemáme ještě ani lávu, nemáme pistny. Tak jo. Tady si uděláme teďka branku. No. Do jízce. A jdeme na to. Nejda moment, já jsem se nepustil stopky, tak já si ještě zapnu rychle stopky. Kde je mám? Já tady nemám stopky? Kde se podělili? Jo, tu jsou. No, já jsem slepej. Start. Tak jo, stopky běží. Klikka pojedeme už asi tak. Hop, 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 hop. A ještě uvidím, že mi to nebude stačit, já už to vidím. Děláme si pořádný výběh, že potom tam bude i ta láva, já už potom další výběh stavit nebudu, takže tohle bude výběh, který tady bude asi po celou dobu. Časem sem potom přidáme i prasata a mě došel plot. No říkám, časem sem přidáme prasata a ale to ještě než musím najít vesnici a, nebo ze zombíka získat mrkev. Jsem říkal, ty zasadíme, že to ještě nemám celkově zasazený kompletně, můžu to ukázat, jak to vypadá. Minule jsem zapomněl dělat žebřík, tak to jsem tady dodělal za kamerou. A je takhle. Tady. Je za svak, pane bože, co se děje. Dobrý. Hop, tady to pak budu muset nějak vyřešit. Nebo to zůstane prostě takhle, že těch pár políček se nebude obdělávat, to už je jedno. Teď jsem to chtěl ten polci dodělat ještě, hop. No. A to si spotřebovat. A já to jsem malinko přehnal asi.
co, jak budeme jít do zásoby, vždycky se bude hodit. Já si potom ještě chci postavit X-ray, abych našel a vykopal si vstup do toho popuštěného dolu, kam teda půjdeme asi teda v příštím díle. Ale, ne, možná tam zajdu ještě dneska, ještě vyjde čas, uvidím jak to bude s časem. Je poslední jste mi tam psali hodně, že ten hodinový díl, že vás to nebavilo na to koukat, já to beru, trošku jsem to přetáhnul s tou weed farmou, ale máme to aspoň hotový, viděli jste teď to, jak se to staví, ten design a to, takže... Myslím, že zase tady v tom to bylo dobrý. Tak jo, takže... Pot máme. Nejka nebo se hlad krávě, co tady je, to bude pohoda. Jedna, třeba ještě jednu, a výborně druhá. Tak, pojďte holky. Tak. Oplodil bych vás, kdybych měl čím. Samozřejmě krávy se nehodí jenom na maso, se hodí i kůže. Pojď ty blbko, pane bože. Pojď. No, výborně, hodná. A zůstaň. Přitáhnu si ještě nějaký, nebo mě to takhle bude stačit. No, ještě tak se potom přitáhnu. Tak jo, že jeden projekt máme, krávy. Byl taky takový důležitý projekt, který máme zatím už z krku, což je dobrý. A teďka si teda vezmu nějaký glowstony, nějaký plotky, který už mám. Glowstony budu potřebovat. Zkusíme si teda najít ten vstup do toho opuštěného dolu. Dobrý, můžu uklidit, plotky budu potřebovat. Tohle to je v pohodě. A zkusíme se tam prokopat a vezmeme si uděláme si žebřík. Teď už tady nějaký mám a uděláme si tam i žebřík už dolů. Počkej, jak se ještě vzpomenu, jak se dělá tak, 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 ne, jo, tak. Hop. 8, ten byl musím docela daleko hluboko, že si těch plotků uděláme, no, žebříků uděláme víc. Stač, dobrý, no vlastně jedna tyčka to jde. A mám 34 žebříku, to by snad mohlo stačit. Tak jo. Tak zkusíme si ho najít. Jsem docela zvědavý. Jak se nám to povede, myslím, že to bylo někde u Bridgeminingu, tak si zkusíme udělat X-ray na obě strany a když tak rovnou vidíme i ty jeskyně, co tady jsou. Já ho zkusím postavit někde tady ten X-ray. 2, 3. To ten jednoduchý, nebude to nic složitýho, hop. Hop. Čeká, tady vlastně ještě musím zničit tuhle tu hlínu. Ne, já jsem neměl vyskakovat. Doufám, že mi to droplo, nedroplo. A výborně, už to funguje. No, toho mám fakt kousek sebou. Tady je teda ten branch mining. Ukáže kopu. A tady ten opuštěný důl, to je kousíček odstupu, výborně. Tam je nějaký spawner, něco jsem stejně budeme stavit XP farmu, čili spawner se bude hodit. To ten je velký ten důl. Tak jo. No nic, ten spawner tam pak určitě nějaký najdeme tamhle, myslím, ne, to jsou jenom pavučiny samostatní. Jo, já ho jsem viděl. Ne, co to je, pane bože. Funguj. A to je jedno. Máme silk touch, tak to taky bude líp. Teď se budeme ještě na druhou stranu. A to je nevýhoda toho ghostonu, že nemá vždycky 100% drop, takže... Aspoň budou postupně ubejvat, ale asi nějaký natěžím a bude to dobrý. Nebo když tak zase natěžím za kameru. Ah, dobrý. Jo, co to prčeč, co to je za bugy tady toto? Hop. Hop, najkali, co mi stačit jenom tady toho. Dobrý, funguje. Tak jo.
vypadá zajímavě ten dům, tak zkusím prokopat tady do té chodby, že se zkusím prokopat někam sem, tak je ta torčka. Čili to je jak daleko to je, teď jsem tady takhle zhruba. Čili to je hol, takhle. No, uvidíme. Zkusím už teďka prokopat tady takhle, hop, čili to by to možná mohlo být. Tak. Láva tam žádná nebyla, takže z toho strach nemám. Železo to se hodí. Torč. A jdeme dál. A jsme tady. Už tě nejdu. Výborně. No. Ještě tam chodit nebudu, tam zajdeme třeba v příštím díle. Tak já si tady jenom dodělám ten žebřík, co jsem si udělal. No. No. Jdeme nahoru. Ne, ježišmarja. Ne, nebuguj. Už to tak buguje hrozně. Šmarja. O. O. Tak jo. Jdu nahoře a je noc. Usvítím potom. Moc se mi teďka ještě zatím bojovat nechce, když už mám brnění, tak ale stále se mi moc bojovat nechce. Takže se radši schovám. Je to jistější. Tam bylo něco bílýho. Tak jo. Doma. Momentě se to napiju. Tak jo, pojďme na to. Jdeme tam osvítit, jdeme osvítit výběh, jsem teďka viděl, že je vlastně tmavý. Takže máme dost, čili z toho strach mít nemusím. Tady to bylo dobrý, ale tady ty rohy. Čili torč sem. Torč sem. Sem. Já yeah, zasluk. A jsem chtěl ten X-ray, jak ten nefungoval. Teďka takovýhle bugy, pane bože. A je tu aspoň něco dole. Tam je nějaká trhlina. Tam je čestka v opuštění dole, tam ještě taky vede, ty trhliny. Tam je skeleton, uhlí, iron. Ten optifon, to je dobrá věc. To je nějaká velká jeskyně pode mnou. Jo, dobře. Co je tamhle to? Tam už něco buguje. Máme dokonce vidět bedrock, tam nic no, jako vidíme. Jako do toho opuštěnýho dolu půjdu asi až v příštím díle. Se mi tam nechce moc chodit. Stejně tam možná půjdu na píspu. Ale přestaň bukovat, kurva. No, dobře. Já bych to nechtěl, říkám, když jsem chtěl ten X, tak to nešlo. A teďka to buguje o 106, ach jo. Hop, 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 hop. Víc toho takhle postupně osvětlíme, tím to bude lepší, až se bude zase stavit mob trapka, což je ale taky ještě hudba v budoucnosti. Nebukuj. Tak jo. Tak jo. Bože, to jsou bugy, co se to děje, tam je taky něco v těch horách. Zase. Máme ještě nějaký nevytěžený uhlí. Jo, koriáti, že bych mohl jít. Buguj. Tak jo. Že? Vstup do dolu taky máme už. A něco jich ještě teďka dělal. Koriáti, šlo nějak hodně rychle. Hop, hop. Tam ještě myslím něco mám v truhu, a že se to aspoň zároveň spavím. Co jsou bugy? Ten těma dveřma prošel a jsou stále zavřený. Nechápu, tady je bug. Šmará, prošel jak buguje, pane bože.
Říkám, mixery nefungoval, teď to bude zase takhle. Věci tu. Iron dám přepálit, že vřít kotky uklidíme. Hop. Žebřík. Ježišmarja. To to laguje nebo to buguje, pane bože? No, že teď je to abořádný, jo, dobrý. Co to zas... Bože, co to zas je tady toto? Moment lidi, já se zkusím odhlásit a znovu přihlásit a za chvilku jsem zpátky. Tak jo, střih, běží. Dobrý. Přiběží tady to, nebo že momentík. Nic dobrý, mám tady nějaký problém a ten vyřeším za chvíli, až to nahraju, teď si mít klid. Co bych mohl dělat? Já vím, co bych mohl dělat, mohl bych jít. Já vím, co bych mohl dělat. Mohl bych se podívat tamhle tím směrem, že tam nevím vůbec co je. Třeba zkusím jít podívat, já nemám jídlo kurňa. Třeba bych jí bylo rychle. Já jistý nevystačím. S jedním chlebem. Měla šanci vystačit. Bugy! Ne, pomoc! Mě buguje Minecraft, ale nehorázně. Jo, co se to děje, pane bože? Ne! To je černý, jo, to je radši to mnoha. Kurňa, tohle mě nehorázně štve. Jo, tamhle jsem se prokopal, kaspujíme, kde jsme. Jel jsem do téhle chodby, skončil jsem tamhle. Radní. Tyjo. Co bych ale mohl jít dělat, pane bože? Nevím, co dělat. Kurňa. Já se nejsem připravený, jak to tam nějak hodně lávy. Diamanty, vidím zlato, vidím lapis, další zlato, redstone, coal. To je dobrý. Ale to je nad hlavou, že tam se nebude těžko dostávat. Máme jak nějaký iron, tam dokonce roste dole tráva, na hlíně. Šmarja, mě třeba tady ty bugy jak... Nič. Ježišmarja, tohle snad není možné, já jsem dneska ten díl budu muset ukončit. To snad není možné, a to jsem se na to natáčení na té kořice tolik těšil. No, konec to dopadne takhle. 14 dnech, tak jo. Co se to děje, pane bože? Dobrý. Když šlo točit něco, kde tady to tolik nezáleží, tady se mi vygeneroval strom. Už nějaký nehlázně štve, tam zase vidím skoro, tam nějaký jezero dole. Šišmarja, co se děje, pane bože? Jo, tady to je nějaký jiný. Nebože, to hlavně tak milá zništva. Tam vidíme dole nějaký koul. Tam je to hezky jiný, nějaká dlouhá. Iron. Co dostáváme to? To je buď to ufiklý, ale tam hodně redstone a koul. Šišmarja, tady ty buky tady tak. Dobře. Tak dáme nějaká jeskyně, která vede dolů tady do toho komplexu. Nevím, příštím díle půjdu do toho opuštěného dolů, tam to se takhle bugovat nebude. Já to zkusím to příště vyřešit nějak. Víš, ne zatím jak, ale nějak to zkusím pořešit. Musím se mrknout na grafickou kartu a tohle si už neodchází. Doufám, že ne. A tady je to jezero. Tak jo. Kážu ještě co bych dělal, kurňa, ještě takhle buguje, pane bože. Co děje? Skeleton, Enderman? No, Enderman, Creeper. Dobrý. A pokácím pár stromů, snad to trošku přestane. Nebo třeba hodně dřeva. Já mám nápad, jak ulepšit ten svůj baráček, ten svůj krcálek, nebo ani to pomalu se nedá nazývat krcálkem tady toto. Co jsem postavil, to je fakt jenom provizorní. A trošku to příště,
Trošku to vylepším někdy. A tím se na to natěžím zásobu materiálu. Těším, až budu mít trošku víc surovin, což získá se v tom opuštěným dole trošku a budu moct stavět nějaký ty větší projekty. Na XP farmu se těším, pak na ty krávy, na ten zabíjecí systém se těším. Za hodně dlouho, až bude tak mob trapka. Takovýhle klasický projekty. Enderman farma, ale to bude těžký, že to bude zabít draka, kurňa. Ne, něco se děje, mám bugy. Kácel jsem aspoň ten strom, jo? Ježišmarja, to není tak... Ne, to zase není generovaný strom, achil. Ne, dneska to asi budu muset ukončit takhle brzo. Minulý díl byl dlouhý, tohle je za smrtě krátký. Kvůli těmhle bugům, pane bože. Co to děje? To není možný tady toto. To tenhle díl ani nevím, jestli vydám nakonec. Ještě tak zabugovaný, jestli ho nenatočím znova. Aspoň tenhle strom je trošku normální, teď už není vůbec. Tady budu těžit ty tajze. Ale už stát dřeva. Tak jo. Blíží se noc, takže já se půjdu vyspat. Skácet ještě tenhle ten a vrátím se, vyspím se a možná tenhle ten díl už ukončím, že tady na ty buky nemám nervy. Ježiš, hej, děláš si ze mě srandu? Děláš si ze mě srandu? Já mám nervy jenom jedny. Tak máme natočeno něco kolem už půl hodiny, tak jako ono už by to stejně chtělo potom ukončit. Opracuju tohle dřevo ještě. O, dřevo. Máme další dřevo do zásoby, na ten baráček budu potřeba hodně dříví. Počítám, že možná ani tady to nebude stačit. Já mám jít budu potřeba břízu, když to budu chtít udělat nějaký kreativní, budu potřeba břízu. Tam železo, kde jsem ho dal. Šmara, co to furt je tady toto? Já mám ty drahýkovi. Tu, drahýkovi. 7 železa, jsem bohatý. Slime farmu bych měl taky postavit na ty pysny. A to ještě ani někde to pořádně je. Ne. No nic lidi, já to ukončím, zkusím pořešit. Zkusím za kamerou pořešit ty bugy a doufám, že se mi to do příštího dílu podaří. Tak jo, škoda, netěšil jsem se na to nahrávání, ale něco, já tady na stopkách mám 20 minut plus něco předtím, takže nějak kolem tady půl hodinky to bude. Tak jo, tak já se s váma loučím. Běhnu tady nahoru. Já jsem dostal dobrý nápad, co tady potom nahoře postavím. To uděláme v příštím díle, předtím než půjdeme do toho dolu. Ne. Přestaň bugovat, pane bože, to se na něj není možný tady ty bugy. No nic, já se budu koukat takhle, kde to ještě jakž tak jde. No nic, no. No nic lidi, tak já to ukončím a doufám, že se mi to do... Já prostě stojím nad nekonečným, nad voidem. Když se to tak vezme. No nic lidi. Přestaň, pane bože, co to je? Ne.
Ne, tohle fakt ne. Ne. Tak jo, tak já už to vážně ukončím a u příštího dílu to snad už bude lepší, tak jo. Tak, zatím čau.